Aha. Jak regulovat sociální sítě? Jo, jako úvodní slovo, nebo? No, jenom takový krátký úvod. Aha, dobře. Tak jo, takže znova jsem na řadě. Tak já jsem tady připravil pár poznámek k tomu, navážu na svoji ctěnou kolegyni. No, ono je to právě totiž, bohužel se začíná jakoby smívat ten rozdíl mezi tím, co se popisuje jako hate speech, fake news, dezinformace nebo skutečné, jestli to řeknu, lži, nepravdy, a mezi tím, co je nevhodný, zraňující nebo škodlivý názor. Jo, teď je právě otázka, kdo bude určovat tu hranici za mě. Všiml jsem si, že už teďka nejde jenom o tu politickou hyperkorektnost, kterou já sleduju jako dlouhou dobu, kde právě byly vymazávány ty příspěvky nebo blokovány rovnou celý profily v momentě, kdy ten člověk byl jako politicky nekorektní, ale už jde třeba i o věci kolem covidu, teďka kolem Green Dealu a ty oblasti se rozšiřují. A teď jakoby za mě je hrozně nebezpečné, že právě se to posunulo z té kategorie lží a teda hate speech krásně do kategorie potenciálně škodlivého názoru, případně jakoby nevhodného názoru, protože je někdo, kdo bude určovat, kdo je ten, kdo bude určovat, co je ten názor nevhodný. Schválně jsem vynechal teďka slovo fake news, protože když se podíváte, já jsem si tady dal nějaké příklady, tak fake news z roku 2021 se teďka ukazují, že jsou najednou pravda. Jo, mám tady některé příklady, byla to debata kolem covidu a očkování na začátku, která právě, když se bavíme se spoustou lidí, tak ty lidi prostě jakoby mystifikovala v tom, jak jednoznačně se něco popisovalo, co se potom ukazovalo, že tak jednoznačné úplně není. Stejně tak jako vztah třeba Trump-Ruska, to je teďka docela aktuální věc, teď se to úplně otočilo na druhou stranu ve vztahu k Hillary Clinton a k jejím nějakým aktivitám. To samé, když se podíváte, co se psalo o tom Rittenhouseovi a o tom, že to je tutově, že to nebyla sebeobrana, byla to vražda. A tenkrát si pamatuju, že se dokonce mazaly ty příspěvky, když někdo řekl, že ten Rittenhouse při těch demonstracích tenkrát BLM se bránil. Takže to je šíření jako fake news. Teďka soud pravomocně po roce rozhodl, že to tak není. A podle mě nepomůže to, že se někomu po roce vrátí někam ten příspěvek, ale to, že se to vůbec dělo. Jo, jinými slovy, ten vtip, který tady běží, je podle mě velmi jako ostrý, ale trefný, že dejte mi tady nějaké nové fake news, protože ty z toho minulého roku už se potvrdily. Což, jako, když už se z toho začnou dělat vtipy, tak se vlastně jako to relativizuje a vlastně z boje proti fake news se může stát jakoby komická záležitost. Což je potom jakoby špatný v tom momentě, kdy někdo skutečně jakoby šíří nějaké dezinformace. Že pak pro ty lidi a pro ty posluchače je to v jedné kategorii. Protože v momentě, kdy my jsme tam zařadili něco, co jsme v té době nemohli stoprocentně vědět, že to je lež a zařadilo se to tam a ten mainstream to převálcoval, tak v té chvíli vlastně už pod tímhle tím prizmatem a ty příklady já jsem tady uvedl, konec konců to vlastně skončilo tím, že Trumpovi smazali účet na Twitteru, teďka on si založil nějakou novou sociální síť, ale to je přesně ono, protože pak už je to krok k tomu, že když někdo skutečně bude šířit dezinformace, tak se vždycky může odvolat, no ale se mnou to bude úplně stejné jako s těma, které se za rok ukážou, že jsou nakonec pravdivé. Čeho jsem si já ještě všiml, je v této debatě, že ta kategorie, na kterou jsme zvyklí, v které jsme vychovávaní, jako je lež, pravda, jo, nepravda, pravda, tak se teďka posunulo, že když jako lže nebo mluví nepravdu ten na té špatné straně barikády, když to takhle řeknu, omlouvám se za tu zkratku, tak je to ta lež a nepravda, ale když to řeknete na té správné straně, tak je to pravda, která se překonala časem. Že tak doslova, pravda, která se překonala, jo? Že prostě jsou nějaké jakoby nové okolnosti, ale nepojmenuje se to tou lží.
A už jenom tímhle s tím jakoby nálepkováním, tohle je za mě hrozně jakoby nebezpečný. Protože lež je lež, pravda je pravda a je úplně jedno, jestli to říká zrovna ten, kdo mi v té chvíli sympatický, nebo ten, kdo je proti mně. A v tom já cítím obrovské nebezpečí, že když je to ten, kdo je sympatický, tak se to takhle různě relativizuje. Když je to ten, kdo je na té druhé straně, tak ho v té lži vykoupu. Ten druhý moment za mě je, a tam já vidím velký paradox, že tyhle ty věci, ty, jak bych řekl, nepohodlné, nevhodné, škodlivé názory se často mažou, ale ty skutečné lži a agrese na sociálních sítích zůstávají. A to je jakoby pro mě zajímavý paradox, týká se to Twitteru, Facebooku, kde skutečně vybízení k agresi, jako přání smrti někomu, takový ty úplně fakt jako zahranou věci, tam jsou, ty tam zůstávají. Ale třeba názor na to, kolik já nevím, teďka řeknu, abych teďka nepoužíval něco teďka z mezinárodní politiky, teď je to velmi citlivý, ale použiju třeba názor na to, kolik je druhů pohlaví nebo něco, tak to je v té škatulce jakoby toho nepohodlného názoru. Takže se to vlastně tohle dostává dál, než to, že někomu přeju smrt, nebo mu tam vyhrožuju, nebo mu tam jako otevřeně nadávám a podobně. A Dita už o tom hovořila, za mě platí úplně to samé, že to, co je nelegální mimo internet, tak musí být nelegální i na tom internetu. To je podle mě jakoby základní pravidlo a my tady přece ty zákony máme, pojďme se na ně podívat, co všecko teda, o čem třeba hovoří tiskový zákon, co se všechno nesmí, podpora násilí, nevím, šíření dětské pornografie, zpochybňování holokaustu, jak o tom mluvil kolega, těch věcí je tady celá řada, klidně to pojďme jako v nějaké rozumné míře jako rozšířit, ale my už přece tohle to známe, pojďme to jenom uplatňovat, pojďme to jenom naplňovat, protože ty zákony tady jsou. A když to, jak říkám, když to platí pro ten svět mimo internet, tak to musí platit i pro ten virtuální, řekněme, svět internetu. Zcela nepochybně. Ale když my to nenaplníme a budeme to furt košatit, tak co se stane? Tak se ty svobody začnou, jakoby, svobody projevu omezovat. Jak říkám, jo, už se to posunulo jako z hate speech, fake news, nepohodlný, nevhodný názor. Jakoby, kde to skončí, kdo to určí. Pokud jde o ty další věci, tak jsem se tady napsal z toho, co probíhá je Evropská unie, Evropský parlament, že jsem jako zastáncem toho, aby, když už se budou tvořit pravidla, tak aby byly podle principu cílový země, nikoli v země původu, to znamená, protože každá země má přece jenom nějakou jinou historickou zkušenost a jiné zázemí a myslím si, že by ta pravidla, jakoby ta vnitřní ty detaily, že by se měly dělat podle té země, kde tedy ta sociální síť podniká. Stejně tak souhlasím s tím, že je potřeba, aby tady byl nějaký tykadlo, s kterým je potřeba komunikovat s tou platformou. Protože je to tak, že vás prostě někam odkážou, někde je to opravdu nějaké žádosti o zrušení účtu, kde skutečně se dějou opravdu nekalé věci, někdy je to třeba i, jsou to parody účty, které vy nepoznáte, rozdíl od toho, koho oni parodují, a tam je to podle mě jako hodně nebezpečné. Tam je to hodně nebezpečné, že se někdo tváří, že je někdo jiný. To mně přijde teda mimochodem nebezpečnější, než to, že někdo říká nějaký pro tu chvíli škodlivý názor. A člověk nemá kam se odvolat. Kam má jako tady zavolat? Převedou ho někam do Irska a nemá tady vlastně tu komunikační linku. To znamená, že určitě to, že by tady byl někdo, nějaký styčný důstojník, který by jako zodpovídal za ty sociální sítě a ke komu by se mohlo odvolat, když ho někdo vymaže, anebo naopak tam dát jasný podnět, že mu nějakým způsobem ubližováno třeba to, že se někdo za něj vydává, tak aby to neřešili někde nějaký roboti nebo lidé úplně mimo tuto zemi, mimo naše vnímání, mimo naše jako jazykové schopnosti, naší historii. Mně přijdou prostě komické situace, kdy mi někdo poslal
jakoby příběhy, že jsou vymazány jakoby příspěvky, kde se baví lidi o šachách. Jo, jak, jo, šachy bílá, černá, černá vyřadila bílou a tak dále a tak dále. A v tom překladu možná to působí jakoby divně, ale přitom ta debata se vedla o šachách a ten příspěvek byl vymazán, protože to asi zřejmě působilo jako rasisticky. To znamená, že tam je prostě potřeba opravdu, aby když už, já si myslím, obecně bych to jako nehodnotil, jak říkám, zpátky se vrátím, když to shrnu. Pokud není porušen zákon mimo internet, tak ho není ani na tom internetu. Ještě jinak to řeknu, to, co je mimo zákon, mimo internet, tak musí být stejně tak i na internetu a potíral bych to velmi, velmi tvrdě. Ale to ostatní prostě je opravdu ta svoboda slova, i přesto, že mi ten názor nekonvenuje. Takže tolik asi na úvod k tomu, možná se dostaneme i k těm debatám, na které já často reaguju a férově bych to tady řekl, možná v té další části, jaký je rozdíl mezi tím, když má člověk zablokován profil od sociální sítě a od toho, když sám zablokuje někoho, jakoby u sebe, protože na tom se vede debata, že ti, co bojují za tu svobodu slova, třeba já, takže často někoho jakoby zablokuju, když je někdo jako agresivní a podobně, tak k tomu se možná dostaneme, že v tom je fakt jako obrovský rozdíl, když si člověk udělá pořádek v tom svém prostoru, než když to udělá někdo třetí u vás, za vás, ale já tím nechci zdržovat a předám slovo dalšímu a děkuju za vaši pozornost. Děkuji panu poslanci Nacherovi a poprosím.